Krásné sobotní odpoledne, dámy a pánové, vyznavači chutí a klobásy obzvlášť. Vítejte na 17. ročníku o krála slovácké klobásy a v podstatě začátkem by vás chtěl ještě jednou přivítat a říct základní pár věcí. Takže jako základní a nejdůležitější věc je, že ten rok má 66 vzorků a to máme paprikové, které jsou označení trvanlivá, pak máme normální, kterým se říká klasická. Když se podíváte na čísla, vidíte, že tu máme 36 klasických a těch 30 trvanlivých jsou označené červenýma štítkama a ty klasické bílýma. Takže když budete hodnotit tady do těchto čvánečků, tak budete dávat buď to červený nebo bílý lísteček té klobásy, která se vám lůbí a která vám je jim zkutná. Tak to je takový ten začátek, co se týká klobásy. Dneska uvidíte samozřejmě i taky, že když je to tělo, tak potřebuje ducha nasytit, takže uvidíte tady Veselský mužský sbor, cymbalovou muziku Fraj a taky Jendu Hradce, který bude hrát rigongu, takže určitě se máte na co těšit. Já bych rád chtěl říct tom hodnocení ještě, že co vlastně hodnotíme, je to chuť, vzhled a konzistence. Takže v podstatě, když to řeknu, jak se vám ta klobáska líbí, jak vám chutná a v podstatě ten celkový dojem z té klobásky. Takže proto vlastně dáváte této klobásce potom svůj hlas. Kdyby náhodou se stalo, že bude plichta, že by náhodou bylo stejně lístku, tak potom zase odborná komise, která dohodnotí toto. Co se týká okrála koštu slovácké klobásky, tak pětkrát nám tady vyhrálo řeznictví Hakalík, takže v podstatě uvidíme, jestli budeme čestní nebo nebude. A máme tady klobásky od 20 řezníků. My se teda snažíme více preferovat ty malořezníky, protože snažíme se skutečně ty menší řeznictví, ne ty velké, protože chceme, aby skutečně ta chuť byla dobrá a hlavně, aby vám to srdíčko, ta chuť byla obsažená v tom v té klobásce a hlavně mu to dávalo smysl. Takže pro začátek bych řekl, že stačilo, co jsem říkal, klobásky. Dejte určitě dost, zajděte to chlebem, ať máte víc chuti. Když budete chtět takhle dobré víno, dobré pivo, tak si myslím, že si budeme každý na sebe. Vítejte, dobrou chuť.